Pařížská ulice, vánoční Pařížská ulice. Wow, byli jsme ve vánočních Karlových Varech, ve vánočních Drážďanech a jedeme na Staromák. DS7 Performance. Nádherné SUVčko s novým infotainmentem, který konečně funguje a je ostré jako břitva. Že jo? Jedeme na Karlův most. A líbí se mi tohle na těch dveřích, to vypadá fakt dobře. Takže infotainment v novém DS-ku 7 je neskutečně ostrý a rychlý. Konečně to u DS-ka vychytali. Tak, DS7 Performance zní sportovně, tak jsme to museli vzít trochu sportovně. Za volantem Míša, noční ride. Zatím jsme to projeli do Karlových Varů a zpět. Je to moc fajn autíčko. Jdeme nabíjet. Musím říct, že DS7 nová je jedno z nejhezčích SUVček, hlavně co se týče světel. DSK obecně, co se týče světel, Míša couvá teďka na nabíječku. DSK, co se týče světel, jsou na tom naprosto jednoznačně úplně top. A přední i zadní světlomety jsou prostě top strop. A vepředu máte na každé straně 3 lampy, pod tím máte takový ten speciální zub. Vypadá to fakt jako epesně v noci. A to též dračí šupiny na zadních lampách. Jo, takže top strop. DS je fakt jakože brutalita, co se týče světel.